se, třetí, druhý, první, jo? Jasný, takže první se zeptáme Hájka mladšího, jak se mu dnes jelo s dvoukolkou na této trati. Tak dobré to bylo, ty se to trochu klouzalo, ale v pohodě. Dobře. A jak moc mrzí ztráta na druhé místo jedné vteřiny? Tak nemrzí. Nemrzí. Zeptáme se druhého, Týlí celkově. Jak se Peťovi dneska jelo po mizerném minulém závodě? Po mizerném minulém, mizerném ránu se to podařilo trochu naladit. Tak zapepám mu to poslední dvě jízdy jelo, jenom. Technické problémy nebyly? Technické ne, ale Svaťa jel naprosto fantasticky. Ten konec jeho byl naprosto strhující, tam se na něj nestačil. Ale dobré to bylo. Já se tě zeptám. Já se tě zeptám na jednu otázku, jak se ti líbí tady ten systém bodování, protože tady byla diskuze okolo systému bodování. Systém bodování spokojený. Minule jsem na prvním závodě skončil třetí na bodování, ale já si myslím, že je dobrý. Tak otázka pro vítěze dnešního. Nenudí tě to už trochu furt vítězit? Ne. Ne. A jak jsi byl ty spokojený se soupeři? Soupeři byli těžší, zejména když jsem je předjížděl okolo. Ale o to třetí. O to tři. Nicméně jako, já jezdím vlastně furt stejně, mnozí si tady pozorují moji stopu, jezdím opravdu přesně, opravdu bez chyby a v těch technických pasážích nejedu příliš rychle, řekl bych, že někdy jsem tam i pomalejší, ale ono to na první pohled vypadá, že moc to nejede, ale právě tady ta přesná stopa a centimetrový jakoby objíždění tady těch dost choulostivých míst potom způsobí, že máte vyrovnaný kola, jezdíte po 10 vteřin a vítězíte. Mohli jste si všimnout, že i na rovince jsem nebyl nejrychlejší. Chápu, že dvoukolka se řídí jinak, je obtížnější, takže to, co dvoukolka tady na mě má, třeba na té rovince půl metra, tak v zatáčkách opravdu kluk má zlatý ruce, ale přece jenom ještě tam ty chybičky jsou pravděpodobně. Ovšem, kdyby to vyladil a dal možná lepší obutí, tak si myslím, že mnoho lidí, nejen dvoukolkářů, by se na mě dotáhlo. Zatím tady ukazuju, jak se tady má jezdit, no a já jsem technický problémy neměl, za celou dobu jsem se o to nemusel starat, takže já jsem spokojený, ale za soupeře nepovažuji za nic méně cenného. Prostě je potřeba, aby se vyjezdili a prostě musím táhnout dopředu, aby ty výkony prostě zlepšovaly. Otázka ještě jedna, musel si tedy dneska tahat za to na 100%? To jo, to jako musel, protože když jsem se někde zastavil, tak jsem okamžitě 3-4 vteřin ztratil a tu jednu jízdu a i ten Pavel docela dobře dotíral po startu, jenže pak udělá jednu, dvě drobné chybičky a má tam 10 vteřin. Je to víc, nevíte, jak to tady je, ještě s automa bez pátečky, takže jako ne, že bych tady musel jezdit na půl plynu, to ne. Jako vždycky chci podat největší výkon a jedná se mě o to zajet co nejlepší výsledek, že jo. To nemá význam potom. Takže když tě Pavel předjel, tak bylo to tím, že zvolnil, anebo? Mě začalo nějak blbnout servo a začalo mě to v zatáčkách jako výjíždět větší oblouky a mám trošku servo se do povolené, musím ho opravit. Takže jsem to nechtěl rozbít, tak jsem radši zvolnil, ale ono pak se to nějak ustálilo, nevím, musím se podívat, co tam s tím je. Děkuji za rozhovor. Já taky. Přeju krásný víkend. Díky.